Udělej video. Hele, pan Simon už jde, udělej video. Hele, už jde. Pane Simon, už je to dobrý. Už můžete jít. Ne, trošku, že jenom ta hlava se vykroutila. Zapím tě do budky, tam byla tady to moje. Na to už kouká. Už to zkouká. Pojďte. Za tebou. Kdo? Ne, jedno. Jo, to je pan Simon. Co s tím budeš dělat? Ještě ti to praskne a budeš mi posrat. Pane Simon, přesně tak, za 30 let si to pustím a budu mít na vás vzpomínku. To jo. Velkou. Díle.